Vítáme vás u dalšího dílu Insider podcastu Briefingu. Tentokrát je to velmi speciální, protože ani jeden z nás s Tomášem není v Praze. Jsme tu samozřejmě oba dva a na začátek i tak tradiční vzkazy. Partnerem tohoto podcastu American Academy, americká mezinárodní základní střední škola v Praze, projektová výuka, zahraniční učitele, výuka STEM a studium pouze v angličtině, advokátní kancelář Rowan Legal a taky Czech Tour, která za dne dlouho začne, mezinárodní cyklistický závod s účastí těch nejlepších světových týmů, czechtour.com. Prosím, omluvte případně sníženou kvalitu, dneska si to testujeme tak, aby jsme viděli, jestli umíme nahrávat ty díly trošku na dálku. Všechno je dostupné na našich platformách Hero Hero Gazetisto s tím, že asi tohle pustíme i na Spotify, nevím, jak jsme se nakonec dohodli, ale na našich platformách to bude určitě. A chceme se tímhle formátem trošku věnovat takový pěně dní tomu, co se děje a vejít se do, spíš do hodiny, než do obvyklé délky našich dílů. A vlastně pojďme si říct, kde ty seš, Michale? Já jsem v Chorvatsku jako každý rok. Ve Svatém Petru. Probíhá tam peklo turistický a zdražování kvůli euru. Čau. To je servis, to já nemám, já tady mám kafe jenom. No, vidíš to. Nádhera. Svatý Petar na moru, což je zhruba 15 kilometrů jižně od Zadaru. Byl jsem vyzvednout část rodiny na letišti a potkal jsem tam Sandru u Jennyho, takže jsou tu všichni. Krásný. Je to krásný město, nikdo tady takový mimo, úplně mimo turistiku, tady není fakt jako nikdo, takže se mi zjím asi 5 let. To je hezky. Já teda pozoru rozčarování, psal jsem to na Twitter, řady lidí z Chorvatska letos, nevím proč zrovna letos a proč tak intenzivně, myslím si, že to odnese euro, že to všichni svedou na euro, ale beru to jako daň za to, že spousta lidí jezdí do těch opravdu nejvykřičenějších turistických lokalit a tam se stávají obětí hladových místních podnikatelů v turistickém ruchu a nejsou z toho moc nadšený. No. Tak jsem si říkal, že jako... Já jsem Tenerife, ale já se tady absolutně vyhýbám těm turistickým hotspotům, takže jsem trošku víc jako nahoře v horách, chodím tady kajtovat a je to super. Ahoj. Zdravíme. No počkej, kolik máš stupňů teda, když jsme u toho? Přes 30, nevím kolik přesně. Je vedro, člověče, 36. No, je to už hodně, je to už hodně. Takže to je jako dost a já se nikam nehejbu. Ale, jak už si to načal s tím Chorvatskem, jo? Já nepozoruju jako žádný rozdíl, jo? Ale je pravda, že my se vyhejbáme těm turistickým jako hotspotům. Jedeme tam ráno, aby jsme tam zaparkovali, jo? Ty tam ještě nejsou turisti moc. Jsme většinou tady na jednom místě nebo jedeme někam do Biogradu do nějaký svý oblíbený restaurace, ale jako v cenách já jsem se koukal teda na ty čísla, jo, tak je to nárůst 13%, takže ten nárůst je nižší než u nás, jo, v podstatě, když to tak vezmu. Já ho nepozoruju žádnej, mám pocit, že platím furt stejně, ale že nějak to jako zvlášť nesleduju, jo. A ubytování stojí stejně, 5 let, stojí fakt jako stejně. A trošku zdražil úklid, ale to je všechno. A jako... Jo, ale to si myslím, že ten zásadní rozdíl, že jakmile člověk jezdí do nějaké lokality, kterou zná, ví, má tam osobní kontakt na ty lidi, tak prostě to je jiný vesmír. To je jiný vesmír, než jet někam se stovkou nebo si naložit auto a prostě jet do nějakého zabukovaného rezortu v Chorvatsku nebo kdekoliv. To prostě jiná dovolená. Co se mění, a to se mění jako podle mě dost zásadně, tak nevím, kde jsi byl naposledy, Chorvatsku, loni, ne? Předloni. Předloni, podle mě. Roky, no, 2-3 roky, podle mě. Jsem byl ve Slovensku každý rok, ale ne do Chorvatsku, tak 3-4 roky zpátky.
infrastruktura je jako čím dál tím lepší. Jo. Tak od dálnicí počínaje silnicema, nevím vším, dobíječkama, my jsme dieselovým autem a ne elektrickým, ale ty, když se podíváš na infrastrukturu v těch vesnicích, je jako dost velká výstavba tady, fakt jako hodně apartmánový domy se staví, fakt se hodně staví a je vidět, že třeba v těch kempech tak mizí ty obytňáky a nebo alespoň ten, co máme asi 2 kilometry odsud, tak mizí obytňáky a nahrazujou to takový bungalovy luxusnější. Když se podíváš na vodu, jo, kterou tady teď ten koukám jako z okna, tak hodně klasický plachetnice střídají katamarany, jo, jako masivní nárůst katamaranů, to je až neuvěřitelný, který je dražší, je pohodlnější, je luxusnější. Je vidět, že jako to Chorvatsko přitahuje bohatší lidi teď, jo? A ty Chorvati to podle mě tak dají na schvál, že prostě chtějí jakoby nechtějí ty paštikáře, oni chtějí jako furt mají co nabídnout, to moře je tady prostě pořád nejhezčí, jo. Jo. Všího jsem jako neviděl, ty ostrovy jsou nádherný. Takže jídlo je skvělý, jako těžko tomu něco vytknout, no. Mě to, já bych v létě nejel nikam jinam, popravdě řečeno. Já rád cestuju v zimě, na podzim, na jaře. Nerad cestuju v létě, přijde vedro, jo, tak já prostě radši jedem do Chorvatska, tady se válíme pár týdnů a pak jako jedem domů, no. To máš stejně, ne? Já to mám stejně, v zimě do tepla, teď jsme jako tady kvůli dětem a já pendlu mezi Prahou a Tenerife, ale je to super. Tím, že tady mám to kajtování, tak se tady mám jako, můžu se zlepšovat a můžu makat na nějakým novým sportu, takže jsem nadšený. Takže, teďka se píše teda, když jsme u toho, podle mě tu kampaň proti Chorvatsku platí Poláci. Protože se píše, že všichni jezdí do Polska, co si myslím teda, že je blbost. Jo? Taky neznám nikoho. Neznám. Polska je určitě krásná země, ale teda, že bych jako si jel k Baltu na 2 týdny se koupat, to asi úplně ne. Ale jako objevuje se to fakt hodně často, srovnání Polsko-Chorvatsko. Podle mě nemůžeš srovnávat Polsko a Chorvatsko. To jsou jako nesrovnatelné země, jako u toho Baltu to počasí je bude mnohem horší, než je u nás třeba. Jo? U nás je teďka dobrý. Ne? Já jsem na Twitteru vlastně všem, kdo byli rozčarovaní z Chorvatska, doporučil byli do Rakouska. Jo, po Polsku jsem neslyšel, ale už 2-3 roky jsme dělali do minulého roku vlastně road trip na začátku prázdnin. A to Rakousko bylo vlastně uchvatný, stejná cena, ne takový vedro, můžeš si tam zajít do těch hor, nádherný jezera, vlastně srovnatelný, takže mě tohle vyhovovalo mnohem víc, než to Chorvatsko, tam se prostě, to není moje krevní skupina, ale to je prostě individuální. Jo, Rakousko je dobrý. Já zůstanu věrný jižnější krvi, balkánský. To je dobře. Hele, když jsme u balkánský krve, tak tady máme eurovolby. Pozvali jsme si Vildu Franka. To se pak zeptáme. Ale jak to vidíš? Tady je víc otázek, než Danuše ve stanu. Danuše eurokomisařka. Je tady ODSka, furt se neví, s kým půjde. KDU, ano. Mluví se o Kláře Dostálové. Jak to vidíš? Ty jsi ODS insider. Nevím, ale outsider, nevím, ale myslím, že v ODS hodně jsou vlastně dvě témata. Jedna je ta debata o eurokomisaři, kterou řada lidí nese těžce, protože si představovali, že to je post, který má nárok ODS a úplně nebylo dovnitř strany odkomunikováno, že to v povolebních jednáních bylo dáno v šanc slabším koaličním partnerům. Druhá věc je ta debata o spolu versus samostatně. Bral jsem to tak, že to už je jako uzavřená kapitola, že ODS jako si to chce otestovat. Myslím si, že to může mít poměrně daleko sáhlý důsledky pro další politiku a před těma parlamentníma volbama to, jak by ty strany dopadly vlastně samostatně, jestli by obstály vlastně bez té značky spolu, jaká je legitimita v tuhle chvíli TOP 09 a jestli reálně by se byla schopná někam dostat.
co na to bude, jestli nějak to masivně tu svoji kampaň nabustuje Andrej Babiš a bude to brát trošku jako referendum o vládě. Všechno tohle jsou otázky, jako který se tak vlečou a myslím si, že ty strany je hodně táhnou jako před sebou. No. Já jsem na to sám zvědavej, protože jsem slyšel, že v ODS se v tom vedení probíhaly nějaké hlasování, jestli jít sami nebo ve spolu. Petr Fiala hlasoval pro spolu a prohrál ty hlasování. Několik jich prohrál. Nejsem si tím samozřejmě jako na 100% jistý, ale také jsem to slyšel. A zajímavý bude osud topky, jo? Protože ta strana má ještě nějaký, já nevím, 4%, 5%, nějaký výtlak to má. Otázka, co se stane, podle mě se otvírá cesta pro to, aby topka šla na kandidátku ODS. Jo. Ty jména některý tam jsou, jsou zpřátelený, takže jako, myslím si, že to je jako další příběh, Já myslím, že z pohledu té vlády se vlastně bavíme o stranách, které, řekněme, jsou ve stabilizované pozici z pohledu voličských preferencí a mají nějakou identitu. To je prostě ODS, která má premiéra, má řadu viditelných tváří. Určitě se dá kritizovat řada věcí v domácí politice, nicméně pro ty eurovolby asi může nabídnout jako zajímavý mix. Na stejnou úroveň bych dal Piráty, byť úplně nekonvenuju s tím, jakým způsobem tý vládě jsou a co tam dokazujou, tak prostě Ivan Bartoš si myslím, že tu stranu nějak zastabilizoval, ty europoslanci jsou hodně vidět, teď ještě víc, než by asi bylo zdrávo pro nějakou stabilitu tý vlády, ale mají svoje voliče. Strany, kterým já bych řekl, že došel dech, tak jsou v tuhle chvíli STAN a Topka, který prostě mají trošku Markétu Pekarovou mimo vládu, byť vlastně podle průzkumu si lidi myslí, že je členkou vlády. Ta strana ztratila nějakou dynamiku, pohybuje se někde kolem těch 5% pod nima. Ministři za Topku nějakou hitparádu nepředvádějí v té vládě, to jsme probírali minule. Stejně tak STAN, Vítra Kušan, jako ten jeho výkon v roli ministra vnitra a vicepremiéra je hodně stínovej, Josef Síkala byl velice vidět, teď už taky jako ustoupil ze slávy. Ta strana interně po těch skandálech má taky jako marně hledá vlastně, co je, jestli to je fakt jako volný sdružení starostů. Má za sebou debakl na ministerstvu školství. Teď, pokud sleduješ teda mého oblíbence Martina Dvořáka, co předvádí na Twitteru a v té funkci, která bohužel teda s jeho výkonem výrazně ztratila smysl po tom evropském předsednictví, protože jestli ten vrchol toho je že Wimbledonu říká, že nám mají říkat Čeky a ne Ček a neumí anglicky, tak to je na sebevraždu politickou. Takže já si myslím, že dal bych dvě kategorie strany, které vědí asi, co chtějí a co mají dělat a strany, jako je Topka, STAN, který hledají svoji vládní identitu a možná další politickou identitu. Jo, souhlasím. U případě Martina Dvořáka došlo na slova Mirka Topolánka, který kdysi dávno, když se o Martinu Dvořákovi spekulovalo jako ministrovi zahraničí, tak mluvil velmi jako Mirek tvrdě a tehdy se nestal ministrem, což Mirek kvitoval a pak se stal ministrem a myslím, že se teď asi usmívá. Jo. Zajímavý vývoj, já to vidím i u toho Petra Hladíka. Jo. Lidi, na který se vlastně usmálo štěstí, protože svojí prací se do té funkce vlastně, je to hodně o štěstí, jo, v případě těchto dvou. A ocitli se tam trochu náhodou a myslí si, že jako nějakou úplně zběsilou komunikační politikou, takovou jako populistickou, jako prvoplánovou na tu svoji cílovou skupinu nahonějí nějaký body a nechápou, že to je o celý řadě jako jiných věcí. Jo. Hlavně o tom, aby důstojně odvedli, řídili ten úřad, což se teda jako rozhodně neděje. Dneska, když jsem četl Petra Hladíka hlášku na Twitteru,
že cena energií nesouvisí s cenou povolenky, tak to jsem teda si říkal, ty vole, jako ministr životního prostředí, jo. To teda, to všechna čest. Myslím si, že to nejšťastnější. Ale zase nám všem dá milion na baráček pro babičku, ne? No, to je další, jo. To je úplně typický příklad, jo. Kdyby si to pojmenoval, nevím, ty vole. Zelená úsporám na zateplení domu. Tak by s tím byli všichni v pohodě. Nikdo by to neřešil. Řekli by si, jo, super, má mega. A on to pojmenuje na, nevím, něco, a dá tam tu babičku do toho a říkáš si, víš, jako zbytečně si nabíháš. Jako proč? Není nutný. Dáváš lidem prachy, má říct, tady máte peníze, nazdar. Jo, oni to ocenějí, nemusí se to jmenovat takhle úplně jako idiotsky. Jo. Samozřejmě. Bude žádat. Podle mě my všichni si můžeme zažádat. Já nemám na co. Máme všechno zrekonstruovat. Podle na nějaký byt a tak dále, no. Nevím, já se na to podívám. Podle mě všichni si můžou žádat v této dotační republice už můžou. Já nevím, na co bych žádal. Přečetli podmínky a zvaž to. No, nevím, já bych přijal spíš dotace na bytový domy, jo. Tam jsem předseda SVJ a potřebovali bychom zateplit a jako pořádná dotace. Ty bytový domy jsou problém, přeci ne. Jako, nebo veřejný budovy, prostě nevezme. Já jsem pochopil, že ta definice je širší, že ta definice, že se to vejde na různý nemovitosti, jo? Že to není jenom jako na někde barák na venkově, ale projdi si to, aby jsme mohli čerpat. Podívej, jako já se na to budem čerpat. Když nám to spouhle horem dolem, proč bychom to nevzali? Co je doma, to se počítá, to s tím souvisí, to je naše další téma. To jsem zachytil v poslední chvíli. Náměstkyně pražského primátora pro životní prostředí a klima Jana Komrsková z Pirátů nechala jako svého poradce zaměstnat partnera. Tady nám Vojta napsal hrnaně v praxi. Co tomu říkáš? Mně to vlastně přišlo takový symptomatický. Mně to přišlo symptomatický. Já jsem v legraci, v jedné konverzaci s kamarádem jsem psal, vždyť je to OK, podle mě taky nebyla lepší šéfka úřadu vlády, než byla Jana Naďová, dneska Nečasová, takže si myslím, že tato tradice jako pokračuje zdárně, je vtipný, že ji obnovují jako Piráti s jejich heslem, když to projde výběrovým řízením, tak je to vlastně všechno úplně v pohodě. V těch starých politických stranách si troufám říct, že se tohle mohlo stát v devadesátkách. Možná teda se mohl zamilovat Petr Nečas do Jany Naďový, ale kdyby dneska někde v ODS nebo asi v KDU ČSL, nebo já jako nevím, jo, ale přišel někdo, přišel Bohuslav Svoboda dneska a řekl, já chci mít šéfku kanceláře primátora svoji ženu a teda prošla výběrovým řízením, protože je prostě strašný profík a to, tak by podle mě ho ta strana už jako vyhodila, jo, nebo by ho odvolala. Ale u Pirátů je to jako OK. Já si myslím, že tam je vidět jedna věc, to je jediný můj komentář k tomu, a už jsme se o tom, myslím, tady bavili, že Piráti opravdu fungují jako velký úřad práce. A podle mě to je do značné míry udržel magistrátu po volbách, kdy tam opravdu těch Pirátů bylo zaměstnaných tolik, že by spousta lidí z jejich strany přišla o práci. Myslím si, že to je věc, která je reálně drží i v té vládě, že prostě těch lidí, kteří díky straně mají práci, je už tolik. Co taky jeho novodobí socani. Jo? Socani byli prostě známí tím, že strkali všechny svoje členy na jako úplně nejnesmyslnějších pozic a Piráti pokračují v jejich jako tradici. A že tohle je klasická ukázka, no, prostě to víme, že výběrové řízení u nich jako vlastně jedno, jak proběhlo, a mně, že proběhlo a tím je to vyřízený. No. Takže mě to nepřekvapilo, je mi to upřímně řečeno jedno, Jana Komrsko, mě spíš zarazilo, že ona je náměstkyně pro klima, to jsem netušil, že existuje v Praze, tak to je pro mě jako zásadní novinka a objev. Tak, vyvěsí primátor Svoboda duhovou vlajku, tak to jsem vůbec nepochopil, tuhle kauzu. To mi nějak jako uteklo. Takže co ty si o tom myslíš? Já jsem to pochopil, já to řeknu za sebe. Jo?
Já jsem zaznamenal, Filip Titelbach v nějakém tom podcastu Deníku N, myslím, že to byl on, rozčiluje, že jako se nevyvěsí duhová vlajka na Magoši. Jo? Pak jsem pochopil, že Svoboda ji chtěl vyvěsit a že to vlastně byla takzvaná nekauza, ale přijde mi už jako úplně ujetý, že tady se jako řeší, kdo jakou vyvěsí vlajku ty vole na Magoši místo, aby se jako reálně jako něco dělalo. Jo? Ne, já to vidím úplně stejně. Mně přijde, že to město se k té komunitě staví velice pozitivně dlouhodobě. Nevím, jestli furt je tam i finanční podpora Prague Pride, která už funguje roky, což mně přijde taky trochu za hranou, protože si myslím, že to jako takhle nemá být, ale jako budíš, primátory, politici tam chodí pražský, dává se tomu záštita. Jo, jako nestalo se nic zásadního. A přesto si čteš nějaký titulky a pohoršený tweety, že je tragédie, protože letos nebude duhový přechod, že se nenabarví nějaký přechod na duhovo. A jo, a zastíní to, že vlastně tady s tou komunitou nikdo vůbec nemá žádný problém, všichni se na to dívají v zásadě, si myslím, pozitivně. A tahle ta parta, já bych fakt řekl, vystřelených aktivistů, který prostě potřebují udělat kauzu a pohoršit se, že nebude duhovej přechod nebo vlajka, nebo já nevím, jsou to absolutní ptákoviny, detaily. Ta velká věc je, že jako tady není žádný problém pro tu komunitu a to město tomu dává jako velký prostor a přesto budem řešit jako blbiny. No. Ale to už vůbec nemluvím o tom, že nebudem ani řešit, jako kam se to město posune za pár let, protože se podle mě už nikam neposune. Jo, nepochybně to tak je. Politika symbolů, jo, gest, jako žádných jako reálných činů. A teď vlastně, to je vtipný, že od těch médií, a docela velký části, jo, nechci říct většiny, ale docela velký části získávají ty politici jako ocenění za politiku gest, jo, což je podle mě poprvé v historii prostě týhle, nejenom týhle země, ale obecně jako globálně, vidíš to v Americe, na západě Evropy, všude, kdy jako ty média neocenujou reál politiku, ale opak. Jo? Jenom prostě ten virtue signaling prostě jako vládne světem. Je to šílený. Demonstrace hodnot, aniž by za nima jako byl nějaký reálný skutek. Tak, co tam máme dál? Počkej, podívám se. Milan Kundera zemřel. No. Co jsi přečet? Žert vlastně. Ještě něco podle mě na střední. Nesnesitelnou lehkost bytí asi? No ano, nesnesitelnou lehkost bytí, ano, ano. Jo. A já jsem Pár... Hele, já spíš nechám na tobě. Mě zajímá, jak ty to vidíš jako s ohledem na tvůj frankofonní část tvé osobnosti, protože jako já to beru, že zemřel vlastně titán světový literatury, který byl od nás a odešel a má se mu vzdát nějaká podsta, má se rekapitulovat jeho život. Už si v sobě pěstu alergii na úplně všechny, co vždycky, když někdo umře, tak okamžitě spěchají a budou říkat, tyjo, to byla zrůda, ten udělal tohle, ten udělal tamhle to a kopou do toho těla ještě než vychladné, tak s tím já mám problém. Já se s tím jako těžko srovnám, že si myslím, že nějaký základní lidský slušnosti, když umře někdo, kdo je jako opravdu veřejný neoblibě nebo neoblibě části intelektuálů, tak je lepší buď mlčet a nebo udělat nějaký rest in peace, ale ne jako frontální útok na mrtvolu. Já už se to vždycky vyhýbám jako na těch sítích komentovat úplně, ale tady jsme v našem formátu, tady můžeme debatovat. Mě už hrozně vadila ta debata, která se strhla kolem knížky Novákovi, myslím, že jmenuje Jan Novák, napsal i zatím dobrý, nejlepší knihu o bratrech Mašínech, neskutečnou, jako nádhera. Pro mě ta Kunderova kniha jeho, která má asi 800 stránek, je stejně dobrá jako ten Mašínův příběh, je, jako ta kniha je skvělá a musím říct, že mě naprosto vytočil ty recenze, které následovaly na jako u obvyklých podezřelých, který kritizovali,
že jako Novák se ho snaží poškodit a podobně. Podle mě tu knihu reálně nečetli, protože já tam nic takového nevidím. On popisuje opravdu realitu, mluvil s těma aktérama, dokládá to nějakýma i dokumentama. Pokud jde o to jeho údajné udavačství, tak se to, je to zachycený na dvou stránkách z 800. Jako prostě doba složitá, nic, co by si asi nepochopil, já nevím, jestli to je pravda nebo není. Možná je, spíš bych řekl, že třeba je, ale mě to nějak jako neovlivňuje celkový hodnocení toho autora. Já jako nechápu, jasně, dopustil se nějakýho možná přečinu, jako opravdu v tuhý totalitě, on to neměl úplně jednoduchý, protože byl součástí té elity literární, komunistický na začátku a kde byl i Vítězslav Nezval, celá řada dalších a řada z nich prozřela, Pavel Kohout, jo, Pavel Kohout byl ultra prostě komunista, prozřel, řada z nich prozřela, Milan Kundera prozřel taky, budiš mu jako za to dík, odešel do Francie, kde, a to je pro mě důležitý, jo, ten člověk prorazil ve Francii, která je jako literární meka a v té mece si vybudoval jméno, který ho proslavilo globálně. Už to byl nejvýznamnější žijící Čech bez pochyby, jo, v současnosti. Teď jakoby odešel opravdu nejvýznamnější Čech, Jaromíra Jágra nikdo nezná, mimo lidi, který zajímá hokej a těch je málo. Ale Milana Kunderu, jako když půjdeš po ulici, nevím, v Paříži, bude znát víc lidí, než když půjdeš po ulici v Praze. Jo. Takovýchhle lidí jako moc není. Jeho knížky jsou skvělý, Žert je fantastický. Já jsem si teď říkal, jestli přečtu ještě nějaký další, přivezem si je sem. Tak se jima postupně prokoušu. Ale nevím, jako mě by stačilo ocenit ty lidi, ne? Hezký gesto, ta Kunderova knihovna bude v Brně, kam už se přesunula, kam ji Věra Kunderová vlastně poslala ještě před smrtí Milana Kundery. On už na tom byl hodně let poměrně blbě. Milan Kundera bude pochovaný nejspíš v Brně, což je prostě jeho velký návrat v úvozovkách. Je vidět, že na Česko nezemřel, protože on by mohl být opravdu Paříži na tom jako nejprestižnějším hřbitově, třeba na Montparnasu vedle Sartra, vedle dalších lidí. A nechtěl to. To je prostě pro mě velmi zajímavý. Těším se na druhý díl Novákovy knihy, která se bude týkat té emigrace. A já se těším, že se konečně dostane k tomu k roli Milana Kundery v československém exilu a v československé politice, protože to je důležitý říct, že Milan Kundera byl jako poměrně politicky aktivní člověk, který v 80. letech existovaly dvě party, jedna víc na levo, jedna víc na pravo, když to jako hodně zjednoduším. Jo? Exilový, jedný byl Václav Havel, ta nakonec vítězila, protistál Milan Kundera a další. Jako na to jsem hodně zvědavý. To by mohlo být ještě mnohem zajímavější než ta kniha první. Největší Čech? Jednoznačně. Asi. No někdy já ho jako stavím, pro mě to je vyhlasem na úrovni jako Václava Havla. Jako, a teď já nechci řešit, do jaké má zásluhy, ale kdo jako takovýho úspěchu dosáhl? Jako nikdo. Prostě nikdo. Jo. To je pravda. A těším se, že se v Brně přesně. Je to tak. Je to furt dokola. Závist. Co tam je dál? Máme tady rozpočtový výbor. Bod do zvuky teďka toho, co se dělo ve sněmovně a před tou pauzou a projednávání celého toho balíčku ve výborech před druhým čtením s tím, že se zjistilo to, co my už jsme tady říkali dlouhodobě, to znamená ve státním rozpočtu bude chybět dalších 50 miliard, které tam byly sepsány nebo napsány, vepsány do té tabulky, nicméně dlouhodobě všichni, kdo jezdili od premiéra Fiale dalších až po předchozího ministra životního prostředí do Bruselu, tak slyšeli, že v žádném případě a v žádné
konstelaci nemůže být těch dotačních 50 miliard z emisních povolenek formálně součástí státního rozpočtu, takže to teďka se teda projevilo, že to tak opravdu jako je, to je, ministerstvo to přiznalo, přesto teda se tváří, že dodrží ty závazky ohledně schodku státního rozpočtu. Mně to přijde prostě strašně zbytečný a řekl bych amatérský, jo, že se to takhle jako lepí na poslední chvíli a ta komunikace je vlastně strašně nevěrohodná k tomu, co se schodkem státního rozpočtu, jak má ministerstvo financí pod kontrolou schodek a nevím, no, přijde mi to zbytečně amatérský. Zvlášť, že to jsou věci, o kterých se jako ví tak poloveřejně, že prostě jsou jinak, než jak to ministerstvo to říká. No a je to zajímavý, protože podle mě nějakým řízením osudu to může dopadnout tak, jak si to Zbyněk Stanjura naplánoval a nebude to jeho zásluha. Každopádně, kdyby se mu to podařilo, tak by to podle mě byl jako velký obrat. Jo. Já jsem o tom mluvil s pár lidma a podle mě by to byl velký signál, který by přeci jenom pomohl té vládě vyžehlit docela velký průšvih. Otázka, jestli to bude stačit. Já si myslím, že by to, kdyby to ministerstvo působilo kompetentně, tak je to přesně tak, jak říkáš, jo? Ale bojím se, že to, jakým způsobem ty poslední měsíce ty informace vypouští a jaký čísla vypouští ohledně Infotex, co se tváří, že je v rozpočtu, není v rozpočtu, tak nevím, bude to strašně těžké tohleto odkomunikovat a tu reputaci napravit, protože jako je zdemolovaná. Jo, je to tak, no. Je to tak. Takže je tu další téma a tím nemůže být nic jiného než vítězství Markéty Vondroušové na Wimbledonu, který jste určitě všichni viděli. Viděl jsi to, Tomáši? Viděl jsem pak už klipy ze střihy. Neviděl jsem to jako v přímém přenosu ani Strýcovou, ani Vondroušovou, ale vlastně se mi ty klipy líbily pak strašně. Je to skvělý. Já jsem to viděl v přímém přenosu, ale my tu máme k tomu speciálního hosta, vyhlasného tenisového experta, rekreačního i závodního tenistu Vildu Franka. Čau, Vildo. Čau, kluci. Čau, Vildo. A ještě musíme teda poznamenat, že ve spolupráci s Vildou vlastně jsme se dohodli a spustili jsme sesterský takový insider pro sport a marketing a tak dále a jmenuje se to Sport Alive a moderuje to Vilda a kolega Tomáš Janča. Tomáš Janča. Tak my děláme to stejný, co vy, akorát, že se tváříme jako experti na sport, ale to, co děláte vy v Insideru, tak my děláme ve sportu. To my se taky tváříme furt jako nějaký experti. Ale my jsme experti na všechno, to není jen tak, kamaráde. Hele, ale hlavní dotaz podle mě je, jak je možný, že v ostatních sportovních disciplínách máme pocit určité stagnace nebo zaostávání a postupného stahování z té světové scény. A zrovna ten tenis, a vlastně vyloženě ženský tenis, se daří držet na té top světové úrovni i naší malé zemičce. Co si o to myslíš? Asi není moc důležitý, co si o to myslím já, ale co si o to myslí ta odborná veřejnost. A ta se jako shoduje na třech takových věcech, který jako jsou opravdu asi na nejvyšší světový úrovni tady a v těch číslech jsou neuvěřitelný. Jenom jako pro kontext, my dneska v top stovce ženského tenisu máme 9 českých hráček, což třeba když to položíte do kontextu proti třeba Americe, Amerika jich má 14, Rusko dneska, který teda hraje bez vlajky, tak jich má 11, pak je Česko 9 tenistek v top stovce, z toho 7 v top 50. Pak máš 5, po 5 má Čína, Francie, Itálie, Ukrajina, 4 má Španělsko, 3 má Kanada, Německo, 2 má Belgie, Velká Británie, že vlastně jako ten objektivně opravdu český ženský tenis je naprostá světová špička a ta veřejnost se shoduje jako na třech věcech. Jedno je, že to není jako one hit wonder, že to není výstřelek do tmy, ale je to prostě seš v zemi prostě Martiny Navrátilový,
seš v zemi tady Petry Kvitový, vlastně jako už dlouhodobě máš za sebou nějak jako proof toho, že to děláš dobře a máš kolem sebe takovou tu inspiraci a já dneska jako, jako otec dvou dcer to potvrzuju, že koukáš na ten Wimbledon a říkáš si jako ty vole, jako asi bych mohl ty holky dát taky na tenis, protože to je jako jeden z mála ženských sportů, ve kterým máš tu cestu poměrně danou, je to teda drahý, k tomu já se dostanu, ale že jako ta inspirace kolem tebe je a máš ji jako na dosah ruky, jo. Tak to je jedna věc. Druhá věc je, a to se taky shodují všichni, že máme velmi, velmi dobrou infrastrukturu tady. Dneska prostě ve všech ostatních sportech se nadává na to, že vám chybí zázemí, že ty lidi nemají kde trénovat, že nemají sportovní centra, že nemají národní sportovní centra. Tenis tohle všechno má v nějaký fázi. Umí si zachytávat ty šikovní lidi v momentě, kdy prostě jako spatříš šikovnou 15-16 letou sportovkyni, tak je velmi pravděpodobné, že se ti posune do nějakého národního sportovního centra, ať už na Spartě ve Stromovce, prvním ČLTK nebo v Prostějově. A jako chytne se ho někdo, kdo jako tý její kariéře dá nějaký směr a nějakou sílu. Tak to je druhý. Dneska máš tady dneska 1700 registrovaných žen, asi 18 000 registrovaných tenistů v České republice. A třetí, a to je podle mě nejdůležitější a platí to ve všech ostatních sportech, a je teda jako buď zázrak, nebo vlastně zajímavý, že v českém tenise je to takhle, ale prostě jako vychovat potom tu profi tenistku je potom teda sakra drahý. Jo? Že ty v momentě, kdy pochopíš, že teda v 16 letech má na to být někde světovou špičkou, tak se to tam zlomí v takovém momentě, kdy ty si řekneš, aha, tak jako teď je to o tom. Víceméně většina těch holek, co dneska jsou v té top stovce, tak je to tak, že ta jejich rodina je buď natolik zajištěná, anebo se tomu tak dokázali obětovat, že vlastně jako opustili všechno, co dělají a začali se věnovat výchově toho člověka. Jo, že prostě to dneska stojí 1,5 milionu až klidně jako nižší desítky milionů ročně, wow. Takováhle starost o člověka. Budou to jako a spíš vyšší jednotky milionů, ale jako něco takového. A to už není sranda, jako že to z vlastní kapsy vysypat, nebo jako poskládat to se sponzorama. Jo, takže vlastně je to totální oddanost té rodiny tomu, aby prostě ty si vychoval tenisového šampiona, nebo tenisovou šampionku v tom případě. A prostě tady v tom, jako v Česku očividně je dost rodičů, který prostě mají ty koule na to říct, hele, tyhle, obětujeme tomu všechno, co ta naše rodina má a z tebe bude prostě tenisová šampionka. No. Tam je... Takže to jsou tři body. Ještě nesmím zapomenout to, co jsi říkal, vychovat tu profi tenisku na tom konci. Já jsem hrál jenom do 14, jo? Pak jsem začal žít naplno, takzvaně. Takže podle toho to skončilo. Pochopil jsi, že nebudeš světová špička. Jako docela mi to šlo, ale třeba kolega Ondřej Houska byl o dost lepší, jo. My jsme hráli spolu jako asi od 6 let a tam v jednu chvíli, když potřebuješ ty prachy v tom přechodu, když hraješ ten dorost nebo nějaký starší žáky a dál, dorost, nějaký juniory, tak ty peníze většina těch rodin nemá, jo? Ani tyhle ty a musí přijít nějaký mecenáš, který to zacáluje a který si to pak vybere na těch odměnách, který vyhraješ, což je ten Prostějov, jo? Což je ten Černošek, který vlastně investuje ty prachy do těch tenisek, platí všechno, ale na konci oni mu odevzdávají nějakých 40-50% těch svých výdělků, tak řada z nich se vykoupila, jo? Petra Kvitová a další se prostě ve chvíli, kdy vydělali dost, tak se vykoupili za nějakou velkou částku. Jemu to funguje to tomu tenisu, je to jako extrémně, málo kdo si dokáže představit, jak je to jako tvrdý sport, stačí si přečíst, vždycky doporučujeme ty knížky, jo, Andreje Agassi, jeho životopis, jeho autobiografie, fantastická kniha, kde je to vlastně všechno popsaný, by ten jeho jako vztah k tenisu je prostě komplikovaný, ale nesmí je zapomenout na chlapy, jo, dlouho tady nikdo nebyl, a teď je tady Tomáš Lehečka, vypadá jako velký talent. Jiří, Tomáš Machač. Vypadá jako velký talent. Uvidíme, kam to dotáhne. No. A právě co vlastně třeba... Můžou už za jinou zemi? No. Právě v tom Černoškovi je ten důraz, já tam vidím, jak on dával důraz na ten ženský tenis. Jo? A proto je ten ženský tenis jako lepší. Kdyby byl Černošek, který by dával důraz na mužský tenis, tak by to možná bylo stejný, protože třeba když já jsem hrál tenis, tak řada těch mých lidí v té mý věkové kategorii, holek, kluků,
tak i ty kluci, tam byli kluci, kteří vyhráli Orange Bowl na Floridě, jakoby fakt špičkový juniorský turnaje, ale už nezvládli ten přechod. Jo, neměli na to prachy, nebo prostě nějaký problém, je to prostě složitý, no, takže Markéta Vondrušová dobrý. No a když to zasadíš do toho, co říkáš ty, tak i od toho Černoška, potažmo od jiných takovejhlech mecenášů, je to jako biznisový bet, jo, ty prostě si, to je jako biznisová sázka na to, že se ti to někdy vyplatí a v momentě, kdy se vžiješ do něj, tak, a to jsou zase, ty čísla jsou jasný, jako prorazit jako ženská tenistka je jednodušší, nebo jednodušší, jako není to prostě nic zásadně jednoduchého, ale v číslech té pravděpodobnosti je to pravděpodobnější, jestli to povede, než když vsadíš jako na chlapa. Jo? To znamená, může tam být zatím tady ten kalkul, který říká prostě, asi jako chci, aby se mi ty peníze vrátily, tak prostě to, kam budu investovat, je ženský tenis. No. To, co ještě hodně, a my se jsme nezmínil, ale je to důležité říct, jo, tam, aby se to, vlastně, aby se jako co nejvíc oddálil tady ten bod toho, kdy ty budeš muset začít lítat po tom světě, aby si jako jednak hrál s tou světovou konkurencí a jednak sbíral body do těch žebříčků, tak jako Česko je jedno z nejlepších na světě v tom, jak má dneska postavený ty domácí turné, ty domácí challengery, domácí ITF, to, v čem sbíráš ty body do toho žebříčku. A to je podle mě jako to je zásluha svazu a lidí, co s tomu věnují, protože to je opravdu jako objektivně, v tom jsme dobrý a ty lidi mají šanci jako jednak se poměřit navzájem hodně na domácí půdě a prostě nedat do toho tolik peněz, než zjistí, jaký jsou úrovni. A to je taky dobrý. Je tam vidět mimochodem, když si přečteš média, jo, tak vždycky největší kontroverze vyvolává tenisový svaz, Míra Jansna v basketbalovém svazu, jsou ty nejlepší svazy. Jo, ty média jako jdou reálně po těch nejlepších svazech, které fungují nejlíp. Jo. Prostě tenis, basket, jo. Ty fungují nejlíp, jednoznačně. Jako jsou schopný obstát. To je jako neuvěřitelné. Hokej jim teď nahrál trochu. Jo, přesně. Fotbal taky nic moc, no. Jo, no, to je lepší. To je lepší. Výrazně. Liga konečně má dobrýho mistra. No, to nemá, ale dostaneme se k tomu jindy. A když se podíváš na tabulku, mimochodem, odchodů do zahraničí, do těch špičkových klubů, tak letos je po 15 letech nejlepší rok, jo, zhruba. Už fakt strašně dlouho byl takhle silný rok. Plus, když Slávie by příští rok vyhrála ligu v Česku, což doufáme všichni, že jo, Tomáši, tak Vilda určitě taky, tak jde pravděpodobně přímo za určitý konstelace přímo do Ligy mistrů, jo, už nebude hrání před kolo. Takže ten fotbal jde taky nahoru, jo, a to jindy proberem. Tak, dobře, ale zajímavá otázka na vás dva je, jestli je lepší přestup Čvančara nebo Jurásek, to by mě zajímalo, kluci. Lepší z jakého pohledu? No, taky teď přemýšlím. Nevím, kdo je pro český fotbal hodnotnější tady? To byste se právě měli tomu věnovat jenom díl. Tak Čvančaru Sparta. Čvančaru Sparta podle mě nechtěla, jako reálně. Víš, že mně přišlo, že kolem něj bylo takový tajemno, že byli vlastně rádi, že odešel. U Juráska jsem ten pocit úplně neměl. No, tam to byl prostě dobrý biznis. Máte to těžký tady v té konstelaci, kluci. To spicy. Tak. Ty tady nejseš kvůli tenisu, ale jenom. Jsi tady kvůli dalšímu tématu. Danuše Nerudová jako příští eurokomisařka a lídrině nebo dvojka kandidátky Stanu, což je taková populární spekulace teď. Já si myslím, že to není moc spekulace. A ty jsi pracoval pro Danuši Nerudovou v prezidentské kampani. Takže... No a jak víš, to skončilo k 14. lednu a od té doby už nejsme moc kontaktu. Konzultace? A tak vidíme se občas, byli jsme ve Varech teďko spolu na pivu s Robertem Danou, bylo to hezké, příjemné. No? Jako... No a co to je? Ale tady k tomu kluci já nemám víc informací, to fakt nevím. To víte, ty jsi hlavní lídr toho tady hnutí Danuše do europarlamentu. Já si myslím, že to je pravda, teda jsem si tím jistý. Jenom... Ne, no tak ta overall logika je přece, že skončila ta prezidentská kampaň, ona se velice zviditelnila, ta závěrečná tiskovka prostě byla,
něco pokračuje, něco jako bude v mezidobí. A teď tam nedávám ani nějaký pozitivní nebo negativní znamínko, prostě se udržuje ve veřejném prostoru, často i výrazně s pomocí vydavatelství Ekonomia a slavného podcastu Boomer a Danuše a řady dalších věcí, ale jako je to, to je prostě legitimní. A jako víme, že to vyvrcholí nějakou, nějakou politickou kariérou, víme, že se jednala Stopkou, se Stanem, s dalšíma, takže já si myslím, že to je jako na spadnutí, že to, ne, že jako to, že jde do Europarlamentu nebo jde se vrátit jako do toho politického boje, je tam, tam já nemám vůbec jako těch informací příliš mnoho na to, aby to byla spekulace. To, jak to reálně skončí na jaký kandidáce, na jakém místě, to nevím. Stane asi stopro. Jo, tak víme všichni, to ví Tomáš, určitě i Vilda, že při jednání o vytvoření vlády po volbách, prostě Stan dostal reálně možnost nominovat svého kandidáta na eurokomisaře. A teď tudíž Vít Rakušan měl tu kartu v ruce, kdy Danuši Nerudový, která jednala i Stopkou, mohl tohle nabídnout. A co já vím, tak, tak skutečně učinil. A roli v tom hraje i to, že Josef Síkela je teď jako velmi, velmi nepopulární, nejenom ve Stanu. A takže mu to vlastně, takže jim to nedělalo žádný větší problém. A teď je ta debata celá o tom, dokáže se nějak vrátit Síkela na výsluní, nemyslím si. A druhá věc je, pokud ostatní strany koalice dodrží slib, že Stan nominuje kandidáta na eurokomisaře. Mluvil jsem s pár z nich, i docela jako významných budoucích z předních pozic kandidátek do europarlamentu a ty jako nejsou o tom přesvědčený a říkají, že si myslí, že by tenhle slib měl být porušen. Jo. Takže je otázka, jak to dopadne, ale podle mě by si měl začít jako makat trochu, jako aktivizovat se. Já celou dobu pro lidi, co koukají na videoverzi, uvidíš, jak držím pokrový výraz. Mě jediný, co na tom celý baví, je jakoby jak vás drží v tenzi, ta Danuše. Víš, jako, co sak, co bude. Nedrží. To je hezký, to je pěkný, jakoby debata. Co ne, bude. Nedrží, je jako hezký, jenom mě spíš drží v tenzi to, že se jako spoustu lidí tváří, že se nic jako neděje. To je jako jediný. Jinak mě to... To... Mě to jinak to jiný, se netváří. Tak já myslím, že, předvedla zajímavý výkon během té prezidentské kandidatury, jako je to člověk, který má asi být ve veřejném životě a v politice, takže já s tím jako žádný problém vůbec nemám. Mě vždycky jenom si dělám legraci z toho, když typově všichni víme, že bude kandidovat a teď jako vyjde kniha s redaktorem Respektu, a který začne říkat, no to vůbec nemá nic společného jako s kampaní, to se vůbec jako neví. Teď je jako podcast Boomer Danuše a zase jako informovaný komentátor Petr Honzek vlastně jako dělá, že neví, že Danuše bude kandidovat. Tak to je jako jediný, co čemu se jako směl jinak. Aby se zasazovali věci do kontextu. No, právě. No, ale tak od ní je to dobrý tah, jo? Od ní je to dobrý tah. Jo. Důvod, proč to vlastně jako neříct, jo? Protože může získat nějakou mediální pozornost, což je chytrý. Ale mě to nedrží v tenzi, mě to zajímá, protože mi to přijde jako do budoucna, a mluvil jsem s x lidma, mi to přijde problém pro tu vládní koalici do budoucna, jo? Že tam dojde k nějakému střetu a ten mě zajímá, jak dopadne, kdo ho vlastně jako, kdo ho prosadí. Bude to zajímavá dvojka s Farským, jednička, dvojka, buď Danuše jednička nebo dvojka, tak jako tak. Prostě Farský, Nerudová bude silný duo, jo, pro ty liberální voliče, který chodí k volbám do Evropského parlamentu. Znamená to velký problémy podle mě pro ostatní strany koalice. Jo, velký problémy. Piráti si urvou svoje, taky nějaký liberální voliče. Určitě uvidíme, kdo je povede, ale tam si myslím, že nějaký jako slušný výsledek bude. Stan, který vypadal jako taková popelka, tak tím do toho může zásadně promluvit. A teď strašně bude záležet, co teda udělá Spolu. Jo? Zatím to vypadá, že půjdou samostatně. Byť by třeba Petr Fiala tohle úplně nechtěl, ale vypadá to tak. Tak
máš topku, která v tu chvíli nemá nic moc, jo. Topka dává logiku spojení s ODS-kou určitě, jo? Podle mě to bude na stole. KDU má tam jednoho jako Tomáše Zdechovského, velmi silného europoslance, který by možná sám jedno místo urval, ale nic víc tam jako nebude. Podle mě pro jako tu vládu je to problém a mě to je jedno, jo, upřímně řečeno, ale zajímá mě to, jak se to vyvine a přijde mi to vlastně zajímavý vstup, plus se těším na Danuši jako na eurokomisařku, protože ona je hodně liberální, hodně jako, hodně půjde vstříc mladým a bude to vyvolávat velký vlny, si myslím. Byť samozřejmě v tu chvíli v Evropě už je to jedno. Jako. Jo. Já jsem vás poslouchal nedávno a tam jste říkali, že teď se máme obrátit všechno naši pozornost do Europarlamentu. Ne, že se tam rozhoduje, že se tam jako rozhoduje a platí to. Já myslím, že to bude zdrojem tenzí. Nicméně už Vojta píše, ať se pohneme, že z Vildy už nic nevytáhne v tomto ohledu evidentně z jeho poker face. A třeba jo, bude někdy jasně. Za chvilku bude jasno, podle mě určitě. Zmíte, že ten zub času super. To rozhodne někdy. Tak jo. Tak my ti děkujeme za tenisový insight. Já děkuju. Čau. Čus. Otázky od předplatitelů. Dneska jsme hrozně dlouhý. Dneska jsme strašně dlouhý. Já jsem právě říkal, že to musíme sekat trošku, no. Takže jdem to sekat. Tak jdem, tak Milan Hořínek. Mohl by Michal v některém z briefingu vysvětlit business plan za projektem Dataran? Vysvětlit. Je to úplně jedno. Já ti to vysvětlím. Nebo vysvětlím to Milanu Hořínkovi. Dataran má komerční klienty, pro který dělá prostě některé projekty od analýz, expertise po třeba Slávy, kde děláme ten podcast totální, takže ty komerční projekty živí ty zatím nekomerční. Ty se můžou stát taky což komerčními. Jsou ty newslettery a podcasty, ale to si, jelikož se tady o tom bavíme i s Tomášem, necháme zatím pro sebe a vše se včas dozvíte. Je to tak? Jo. Co tam máš dál? Je to tak. Michal Šereda, co bude z Info.cz? Já nevím, co myslím, jako mě. Já jsem odešel, připravil jsem nějaký plán, na, jak by to podle mě mohlo vypadat v budoucnosti, a teď už je to jenom na rozhodnutí jako managementu skupiny. Já do těch rozhodnutí nějak nezasahuju, nějak do toho nevidím, svoji představu jsem dal. Pokud Infu pomoc můžu, v některých ohledech tak se mu snažím pomoct. Vím, že bylo pár zájemců o koupi, docela vážných, ale nemám vůbec představu, jak to dopadlo, nebo opravdu prostě lidi si občas myslí, že jsem jako neodešel, ale já jsem jako opravdu odešel, takže já vlastně ty informace jako detailní úplně nemám. Jo. Takže to je jednoduchý. OK. Jarda Schneider, dvě témata, na která se nepravem pozapomnělo. Pokračující výpadky léků. Tento týden nám bylo při návštěvě z dětmi na Orlo připomenuto, že to stále pokračuje. A druhý gigafaktory v Plzni. To jsou zajímavé věci. No. To je pravda, že ty léky, jakože, tuším, že i ministr zdravotnictví Válek to jako přiznal, že ta situace není stále dobrá a že jako řešení není na obzoru, byť se teda chce snažit, jak říkal. Co ty o tom si myslíš? Tak mně se ty kapky tehdy díky tomu vláknu podařilo sehnat, ale my jsme opravdu na Primě jako rozjeli velkou v televizi, velkou akci, kdy jsme se tam tím jako zabývali asi týden v kuse ve všech jako hlavních zpravodajských relacích, což nakonec vedlo k tomu, že ministerstvo upravilo některé ty normy, což tu situaci nějak dramaticky nezlepšilo a zároveň nezhoršilo, v některých případech trošku zlepšilo. Problém je samozřejmě globální a hlavně evropský, protože prostě ta výroba tady není.
To je celý. Jo, ta výroba v Evropě není. Ta výroba je v Indii, zejména u těch chemických substancí nutných pro výrobu léků. Číňani, je to vidět i u těch, teď já si nepamatuju přesně česky, jak se to řekne, u těch vzácných prvků jako germánium, který se používají pro výrobu čipů, tak Číňani tím začínají dost hrát. Tohle se samozřejmě nabízí. Jo? Myslím si, že se ještě řadu let budou ty dodávky trvat, pokud se ta mezinárodní situace nezlepší a vzhledem k tomu, že ta globalizace prokazatelně podle statistik jde opačným směrem než k větší provázanosti, tak se to asi jen tak nezlepší, ale ministerstvo po nějaký naší snaze jako udělalo některé úpravy, výpadky některých skutečně pokračovat ještě budou. Plzeňská Gigafactory. Co ví pražští insidři? Co víš ty? Hele, já jsem si v podstatě trošku zakázal to nějak dál sledovat, byť jsem seděl před nějakou dobou s Edou Kožušníkem, který to má vlastně v kompetenci na ministerstvu průmyslu a obchodu, ale mně přijde, že zase to je jako diskuze, ta diskuze jde úplně špatným směrem. Ta Gigafactory, ať už bude nebo ne, jako tady z té země neudělá nějakou Silicon Valley nebo natáhá sem nějakou jako zásadní přidanou hodnotu. Je to prostě nějaká chemička v podstatě 2.0. Ukazuje to jenom to, jestli jsme atraktivní pro tenhle typ biznesu, jestli se tady dá něco stavět. Na tom já se bojím, že ne, že se to ukazuje a že ať už ta vláda bude dát cokoliv, tak stejně to nám neřeší ten systémový problém, ať už to bude nebo ne, že ta země jako ztrácí konkurenceschopnost a je to, začne to být takový jako autoland, ať už s baterkáma nebo bez baterek. No. Já mám super příběh tomu. Dobře, dobrá debata potom byla s Ondřejem Tomkem v dílu, který teprve půjde ven s investorem. Jo, ten půjde asi už příští týden, pokud se nepletu. Každopádně já mám k tomu vtipný příběh. Mám kamaráda, který je německý lobista, jednou za čas jde do Prahy se jako tady pozjišťovat, co je novýho, má tady nějaký schůzky. Vždycky zajdem na oběd a teď jsme byli se spolu na oběd asi měsíc a půl zpátky a on dělá různý věci, jo. Je to prostě klasický jako lobista a on říká, hele, začal jsem dělat do lítia a vy tady máte jako obrovský naleziště, jo. A já říkám, jo, Cínovec a on měl o to hrozný zájem, strašně ho to jako zajímalo, říkal, jo, to my bychom jako o to měli hrozný zájem, mám na to prostě nějaký investory, blablabla. A já jsem si říkal, ty vole, my jako máme opravdu ty zásoby na tom Cínovci. Jo. Máme, bavíme se tady o těžbě. Máme tam už nějakou koncesi a kde co. Dokonce jsme to nějak přeci dali státu nebo ČEZu. A řešíme tady Gigafactory, pro kterou nemáme tu základní věc, co jsou lidi, zaměstnanci. Jo. My nemáme prostě ty lidi, kteří by tam mohli pracovat, což je ta naše největší diskvalifikace, plus samozřejmě to, že Američani teď dávají dotace na stavbu bateriových továren v Americe, což my nedáváme, takže jako tenhle souboj je prohraný. Tudíž já bych si od Gigafactory nesliboval vůbec nic, myslím si, že v Plzni se řadě lidí uleví, ale říkám si, tak dobrý, všichni chtějí litium, my tady to litium máme, jo. Stát to vlastně může vytěžit von, nebo to někomu prodat, nebo se s někým dohodnout. A neděje se nic. Jo. Proč jako neděláš tu věc, kterou jako máš ty reálně? Proč se tady zabýváš? Jako Gigafactory, všem nám jako dobrý, já jsem pro, ať se postaví, jsem s tím v pohodě, ale reálně, jaký je přínos Gigafactory pro Česko? Jo? Odčerpáš další pracovní sílu. Jaký je přínos těžby ty a na Cínovci pro Česko? Kurevsky velký. Jo? A proč se teda nezabýváme těžbou lithia? A když jako přijede tenhle ten, jmenuje se Florian, nebudu ho jmenovat. A začne se mě na to ptát, který je opravdu jako dobře provázaný v Německu. Tak je to zajímavý. Tak je to prostě zajímavý a měl by se tím někdo zabývat. Tak mě to rozčiluje. No, prostě. Tak.
Co tam je dál? Pojďme dál. Komentář, no tak tohle o komentu zkutí, že jsem komentoval na rozhovor Čestmír versus Dušek, kdy ty jsi tam říkal nějaký to o tom, že ty čísla letějí nahoru. Mně přijde, že je tady absolutní nepochopení toho, kdo je Čestmír. Čestmír byl fajn kluk, který dělal rozhovory v prostoru X a byly to klasický novinářský formáty. Čestmír dneska je podcaster / youtuber, samozřejmě dělá dál prostory, dál nějaký rozhovory, ale dneska jeho hlavní business model je přitahovat lidi k svýmu kanálu na Hero Hero a vybírat od nich tuším $5 za to a musí volit dobrou kombinaci. On není jako insider, on řeší ty témata výrazně průřezově, ty rozhovory jsou mnohem odlehčenější. To znamená, on potřebuje Duška, on potřebuje kontroverzní momenty, on potřebuje věci, které ten obsah vystřelí někam, přivedou mu ty lidi na to Hero Hero. Dneska se podle mě jeho příjmy budou blížit jako někde 750 000 z toho, samozřejmě poplatky platformě, studio a tak dále, ale je to jako jasná ekonomická úvaha ze strany Čestmíra, jak to dělat, funguje to a je i legitimní se rozčilovat nad tím, co říká Dušek, ale jako podle mě je to v genetickém kódu toho, co Čestmír dělá a bez toho to dělat jako nemůže, nebo to nemůže dělat tak úspěšně. Tečka. Jo. To si já moc nevím, co bych tomu dodal, protože tak to přesně je. Čestmír se tím živí. Co jiného by jako měl dělat? Ten rozhovor, já jsem ho viděl, je dobře odvedený za mě. Jak k němu docela kritický, nebo dost, a byť sám Čestmír už v minulosti třeba v díle s Danielou Drtinovou jako přiznal, že on sám některé ty EZO věci jako bere vážně nebo ho zajímají. Takže kdo zná Čestmíra, kdo zná Duška, nemohl být překvapený vůbec ničím. Fantasticky zvolený ten ústřížek, který tomu dělá tu reklamu. Já jsem koukal, že on začínal na 6140 předplatitelí, když vystřelil ten díl a teď je někde 7500 něco. Takže dělal zhruba 15 předplatitelů krát, nevím, kolik to stojí, 120 korun. Je úvaha je jako velmi, velmi snadná. Jako zafungovalo to dobře. Čestmír se vždycky s tím, myslím, že to dělá prostě nejlíp, jo, ostatního kopíru. Je vidět, že DVTV se snaží jít hodně v jeho stopách, zvesí lidi, kteří rozdělují společnost, aby jako dostali ten obsah více lidem. A jako proč ne, to nejsou projekty mluvit o tom, jako o ohrožení demokracie, mi vždycky přijde strašně směšný, protože furt se bavíme o 7000 předplatitelích, jo. O ohrožení demokracie se můžeme bavit ve chvíli, kdy se nějaké věci budou dít, já nevím, na televizi Nova, nebo na Primě, nebo kdekoliv jinde, ale ne opravdu v podcastu, jo, to je opravdu ohrožení demokracie a debaty jen v očích lidí, kteří jsou na Twitteru, nikdo normální si to jako myslet nemůže. Čestmír to prostě dělá dobře, já jsem se s ním dneska shodou okolností ráno psal a on samozřejmě, jemu to nedělá dobře. On jako, zatímco my s Tomášem jsme už trošku oklepaný různýma věcma, mediálníma, a bereme to s nadhledem, tak Čestmír jako každou tu debatu kolem toho je vidět, že mu není jako úplně příjemná. Jo. Ale nakonec se do toho... No, já myslím, že on vlastně jako nedokončil, ten jeho problém je, že nedokončil přerod z novináře na jako nezávislýho tvůrce showmana to, protože on je jednou nohou v té novinařině, což je samozřejmě jako legitimní za mě, a druhou nohou je prostě v showbiznesu nebo v biznesu přitahovat lidi na svoji jako soukromou platformu a těžit z toho peníze. A myslím si, že to jako bude narážet v tom světě, jako vždycky novinářským, kde to bude mix jako závisti, bude to mix asi i nějakého tlaku jako jejich definovaných standardů,
a budou mu to prostě vyčítat, protože akorát on podle mě bude muset si přiznat nebo si rozseknout, jako jestli musí být novinář, nebo si říct, že jako není, že mu ten tlak za to nestojí. A nevím. Myslím si, že jako tam má teďka místo, kde musí jako, který musí zaplnit, no. Já si myslím, že on má všechny předpoklady pro to, aby jako výrazně ještě vyrost. Musí to, jako musí ten krok udělat. On tady tý show spěl taky nějaký čas a nakonec to udělal a myslím si, že to taky udělá. Jen on se prostě taky pohybuje v nějaký určitý bublině, kde to pro něj asi není úplně jednoduchý. Jo? My třeba tenhle ten problém už dlouho nemáme, takže je to... Ne, tak my jsme prostě jako odlišný koncept, ale jako to, co si myslím, že u něj je reálný problém, je na straně těch médií. Jo, typu, myslím si, že Reflex, který ho má jako jednu z hlavních tváří, co mi dělal reklamy na Čestmíra Prostor X, tak jako Reflex v zásadě investuje do tváře, buduje jméno, by ten Čestmír už to přerostl, platí mu nepochybně peníze hezký a vlastně to vydavatelství jako tak trochu se podílí na tom, že Čestmír prostě vlastně jako roste a myslím si, že to v téhle konstelaci to je absolutně nesmyslný pro to médium. Jo, že to vlastně nedává žádný smysl. No, ale to je prostě proto, že ty média jako zaspaly dobu. Jo, prostě ty média mají mít Čestmíra, média mají mít Insider, média mají mít Keci a politika, jo, to je ty média prostě zaspaly dobu. Jo, a je to celý o tom, a už jsme se o tom okrát, že oni prostě se nejsou schopní s nima rozdělit o ten zisk. A dokud toho nebudou schopní, tak prostě tyhle ty show se jim budou vyhýbat. Jo? Až přijde někdo a řekne, dobrý, Čestmíre, pojď to dělat k nám, dám ti 50% z toho, co utržíš a k tomu ti ještě dám, nevím, 3 kila měsíčně fíčko, tak budeš mít opravdu velkou star na každém plakátu a show, která bude ještě 10x větší. Jo? Ale bohužel jako nikdo nechápe. Jo? Nikdo to nechápe. Druhý extrém je zase Seznam, který dělá mraky podcastů, ale zakazuje je těm autorům monetizovat a nemonetizuje sám. Je sám a monetizuje jen skrz reklamu programatickou a podobně. A to je zase druhá chyba. Tam nikdy nevybuduješ ten vliv. Jo? Prostě pokud ten podíl těch autorů tam nebude, tak to nebude mít ten vliv a ten dopad. Jo? Jo. To vidět na mnoha případech. Takže je to hezký střed prostě mediálního světa. To, co se píše na Twitteru, bych nebral vážně. To, co tam je, se někdo ptá, co já bych řekl tomu Duškovi, jak bych reagoval, kdyby takovou strašku řekl u vás. Já jsem o tom přemýšlel. Úplně stejně jako Čestmír, protože ten můj příběh je podobný. Mně umřela máma na rakovinu mozku, když jí bylo 38 let. Jo? Pro mě to, co říká Dušek, je jako absolutně nepřípustný, ale bylo vždycky. Pro mě jako já nemám žádný jako zájem o EZO. Dobře, ale víš, co je to? Co je ten rozdíl? My si Duška prostě nepozvám, protože víme, že je to magor. No, nikdy bych si ho nepozval. Protože jo, koncept ale Insiderů je podle mě jiný. My se chceme bavit s relevantníma lidma, který trošku vidějí za oponu, někdy máme různý přesahy, jako ničemu se nebráníme, ale Čestmír si myslím, že opravdu jako nechci, jak to říct, on je prostě blesk, on je jako, on jede jako celkový společenský dosah, holí Dušek, všechno další a jako je legitimní, je to jako legitimní, že si ho pozval a řešit, jak přesně zareagoval, podle mě zareagoval nějak relativně v pohodě, nevím, no. Jako možná, podle, prostě možná ty lidi irituje to, že on vlastně dost cynicky nebo pragmaticky, říkejme, si prostě vybral ten ústřižek tak, aby to jako zbudilo ten rozruch, což já považuji za naprosto legitimní, protože vždycky to týzuješ tím, co má jako tu trakci, že jo? To je pravda. Já si mám velký zkušenosti, ale jo, je to přesně tak. My si prostě Duška nepozvem, protože nám jako nemá co dát, jo? A my nestojíme o cílovou skupinu, která si chce kupovat Jaroslava Duška. Pro nás to nemá žádný smysl, ale já respektuju,
že to Česmír udělá a vlastně je dobře, že on to udělá, protože v jeho business modelu to dává smysl. To je ten důvod, proč já jsem řekl, že už nejsem novinář. Pro mě to je jako vyřešený. Jo? Já vidím, že Česmír to ještě trochu řeší. Jo? Česmír je jako super talk show host, jo? Prostě fantastický. Není taky novinář. Jo? To je prostě, jo, dokud se ty role, si to ty lidi v sobě nevyřeší, tak tahle ta debata bude pokračovat, ale jako za mě z jeho strany jako perfektní práce, nebojit se to přiznat, že to dělám z nějakého důvodu, to je jediné, co bych tomu jako dodal. Jo. Souhlas. Tady je dotaz na Kundelu a toho podle mě jsme probrali dost intenzivně. Ilja Orex, kdy nastoupí Tomáš Dovyškova? Dávám se trošku rukupy, řeším nějaké zdravotní věci, ale snad už se to blíží ten termín. Stejně, jako by se mohl přiblížit termín restartu podcastu 10.35. Budeme teďka nad tím sedět přes léto hodně a chystáme nějaké velké věci, tak nám zachovejte důvěru, protože by se to mohlo vyplatit a mohlo by to být dobrý. Chce něco naznačovat, jo. Michale, nebo ne? Nechceme ani naznačovat. Nechcem. Ale do září bude hotovo. Do září bude hotovo. Do září bude usedí velké věci. A co tady ještě? No, to je asi všechno, si myslím. Nějaké pozitivní dopady na zateplení baráku. Jeden bych řekl. My už asi jsme přes hodinu, pro boha. Ale říkej. Počkej, jenom jeden. To, co jako zaniklo v té debatě, zateplení domu je jediná věc, která dává smysl v celém tom šílenství. To je jako by tam ta úspora je největší. Jo? Ta jako ta věc samotná dává smysl. Blbý je, že těmahle krokama zase jako se buduje nedůvěra u těch lidí v podobné kroky. To je furt dokola. Jo? Strašný. No. Takže to je konec. Užívejte dovolenou. Dobře, užívejte dovolenou. Jdeme se rozloučit. Já připomínám, naše platformy, to by všichni víte, kdo teďka na to koukáte. Omluvte dneska asi sníženou kvalitu, chceme si to takhle otestovat, jestli to budeme dělat častěji, takhle remote briefingy z různých lokalit po světě a budeme ladit kvalitu, uvidíme, jaký bude zvuk, video, jak se to celý dá dokupy, tak když tak klidně posílejte nám připomínky na těch platformách, případně po jakýmkoliv dalším kanálem a zase za týden snad nashledanou. Mějte se pěkně, děkujeme, čau. Čau.